Zdravím všechny faninky a fanoušky a vítám vás u dalšího dílu Mafie, ve kterém se podíváme na misi další a po Fairplay si popravdě ani nejsem jistý, co teď následuje. Myslím, že mise Sára to ještě není, schválně se podívám podle achievementu, tady se to určitě dozvím. A ne, tak teď nás čeká mise Sára a pak radši si zvykej, což možná spojíme dohromady, protože myslím si, že mise Sára nebude nějak dlouhá, ale to ještě uvidíme. Jinak samozřejmě je mi jasné, že některým z vás by vyhovovalo, kdyby ty party měly třeba hodinu a byly to tři mise, ale já prostě jsem to chtěl takhle rozdělit, říkal jsem to hned v prvním díle. Poslední objednávka. Dáš si něco? Půjdu domů. Tommy, ještě než půjdeš, můžu tě o něco poprosit? Není. Co potřebuješ, Luigi? Doprovodíš moji dceru. Sáru? Co jsem slyšel, ta žádný doprovod nepotřebuje. Je to ostrá holka. Ale kousek od bytu na ní nějaká banda grázlů měla keci. A pořád do ní hučeli. Sára jim klidně něco řekne, jenže to se jim taky nemusí líbit. A může se to zvrtnout. Kdyby zalešel s ní, tak by jim došlo, že je to skutečně Donova kmotřinka. Žádný problém, Luigi. Bude mi ctí. Bene. Saro, zavíráme. O co tady jde? Sára je taky jinak nadabovaná, ale to jsem viděl. Domů. Jako fakt? Hele, dělám svou práci. Aby nikdo neotravoval. Fajn, když ti to udělá radost, tati. Tak zítra. Vezmu si kabát. Počkám venku. Jsi v pořádku? Žádný doprovod nepotřebuju. No ale stejně jsme se chtěli večer sejít. No jo. A přestaň řešit, co si o tom bude myslet. O tom nejde. No, co je? Můj ovladač je připojený. Netvrďte mi, že není, když svítí. Vy to sice nevidíte asi, ale... Někdy se ke mně chová jako k dítěti. Jo, chápu. Má o tebe starost. Zažil různý věci. To jsme zažili všichni. Měli bychom si promluvit o tom kradení jídla. Hele, já to vařím, takže i rozhoduju, kam sním. Za to ti Pauline poděkuje. V tom případě si zítra může konečně nachystat snídaní sám. Počkej, to už jsme jako tady? Nebo to jenom budeme procházet nějak? Můžeš zaklepat. Mám jenom dvě ruce. Jo, počkej, ona to asi nese někomu. Že jo, určitě dělá dobrodiní. Sáro, to je pro mě? Jo, jen toho není tolik, co posledně. To stačí, pro nonu si hotový anděl. Don nemá rád, když se jídlem plítvá. A tohle? To musí být Tommy. Sára nám o tobě všechno řekla. Ale neříkej. Jsi slavný závodník, Tommy. Mluví o tobě všichni. Jo, to má pravdu. Mluví? Už si tam ale nepouštěj zimu, Julie. Uvidíme se v kostele. Tak dobře, pěkný večer. Jak si nás pořád jako ohlédla, že? Buona notte, Tommy. Mámo, tvůj andílek Sára přinesl další jídlo. Je to od tebe hezky. No jo, tady v sousedství hladoví spousta lidí. To jo. No, ale aspoň je pěkný večer na procházku. To je? Jako to fakt musím říct, že to město v noci je moc hezké. Zkusím se tomu vyhnout. To je celý? Trávíš tolik času s takovým Don Juanem, jako je Sam Trapani, a zmůžeš se na pěkný večer na procházku? Vždyť je, ne? Jo, to asi je.
On se jmenuje Sam Trapani, to ani nevím. Pětiny pro dámu, signore? To bychom mohli, že? To ani nedostanu kytku? Je, pardon. A se mnou budeš na skutečný rande, nejenom jako doprovod pro Luigio. Tak potom dostaneš kytku. To klidně může být, pokud mi tatík někoho z vás nezakáže. Myslím, že to stejně ví. Luigi? Ne. Ti chlapi mě tu otravujou už týdny. Ale nic jsem ti neříkala, protože vím, jaký jsi. Ale jednou to zmíním tátovi a najednou mi jako rytíře v zářivým brnění přivede tebe. Takže jo, ví. Ale. Což znamená, že se mnou žádný problém nemá. Kdyby měl, dlouho bys nevydržel. Dobře vím, co potkalo ostatní, co se mnou chodili. Pomáhala se mi uklidit. Aha, takže teď jsme... Snažím se ti jenom chránit, Tommy Angelo. Celou tu dobu. Co kdybychom si zítra někam vyrazili, třeba do Biáku? Tommy je neúnavný. Co ty na to? Dostaneš kytku. To by bylo fajn. tady jsou kamoši. Čau, kotě! Snad nám nechceš dát košem. Táni! Jen se nerozčiluj, krasavice. Ten tvůj se klidně může koukat, co ty na to? Chcete mít nějaký problémy? Problémy začaly, když si nám chtěl sebrat holku, šéfíku. Jestli si nedáte pozor, skončíte ve futrálu, mlmečci. Zatím ještě můžete zmizet. Nic takovýho. Dobře víme, pro koho děláš. Salieri kdysi možná bejval někdo, ale teď už je dávno odepsaný. Je otázkou času, kdy ho Morello pošle na věčnost. Na tohle Salieriho. Ani nikoho jinýho. Nepotřebuju. Slyšíte ho? Tak ukaž, co v tobě je, sráči. Tak pojďte, chalani. Odpal! Ty má pravdu. Ty jsi pěkná kočka, co? Jo, pěkná animace. Aha, trošku. Aha, chtěl, tak jsem pochválil dne před večerem. Tohle bylo v pohodě, ale chtělo by to tu zbraň, co? Jen se mě dotkni a budeš mrtvej. Tak, ježiš, tohle je ale pěkně zabudované. Jak to? To bych teda nečekal. Já vím, že je první den vydání, ale jako... Actually. Trubka bude účinnější než ruce, co? A je klid. Tommy! No tak s tebou to asi bude složitější trochu, co? Nebo? Stačí vždycky uhnout a už mu můžu zadělit. Počkej, ale já bych chtěl i tu zbraň. Počkej, nemůžu se nějak hýbat, rychleji nemůžu. Počkej, kamo, v pohodě. Au! Já než jsem se zvládl někam otočit, tak on je hodně rychlý, bacha na to. Asi se s ním budu mlátit jenom rukama a kašlu na ty zbraně, no. Tak, teď jsem dřevěné prkno sebral zavčasu. Tak, a teď můžu já, kamaráde. Prkno funguje docela spolehlivě totiž. Ty vole, dobře mu dal. Tak, a teď musíme pomoct sáře. Šup, šup, šup. Ta vypadá teda, Sára vypadá hodně drsněji než v původní hře. Musí nechat. Krvácíš. Pojď ke mně. Podívám se ti na to. No tož, to se nedá odmítnout, Sárinko. Tak co tam stojíš? Půjdeš dál nebo co? Říkal jsem si, kdy mě pozveš. Na to zapomeň, v boji, jen tě dám dokupy, to je celý. Sedni si na gauč a vytáhni si rukáv. Skočím pro šití. Jako Sara je mega jiná, než byla v původní hře teda. Celkově, nebo tenhle vztah je jich teda úplně nějak udělaný, ale... Ale zdá se mi to takové uvěřitelnější, to je pravda.
Chceš něco na bolest? Ne, v pohodě. Nemusíš předstírat. Co? Vidím, že to kurva bolí, Tome. Jestli ne, nech si to secvaknout od Paulího. Co tam máš? Pozornost od Dona. Dej si další. Tak jo. Teď musíš zatnout zuby. Jo, to zvládnu. Výborně. Protože nepotřebuju, aby si ta babka odvedle zase stěžovala správci na krava. Hlavně, ať to moc netrvá, jo? Až to bude, tak to bude. Čím odbitější stech, tím hnusnější jizva. Fakt, jo? Už jsi se šívalo hodně chlapů? Jenom tátu. Máma po Luigim občas vystartovala. Talířům se naučil docela uskakovat, takže jednou do ní narvala pletací jehlici. Skrz ruku. Proč to? Protože to byla žárlivá ožralka. Tak, umím to i líp, ale držet to bude. Když už nic jinýho, ta jizva mi tě bude připomínat. A zůstaneš tady. Nenechám tě takhle nachcanýho bloumat po okolí. Obzvlášť, když tě tam ti grázlové teď hledají. Oh. Jo, tak fajn. Máš nějakou deku nebo něco? Ne. A topení neběží. To bude stačit. Tak to bylo o něco mírnější zakončení mise, než známe z původní hry teda. Tam toto mi mu vyšlo trošku líp, si myslím. Tak my si Sára jsme teda překonali bez problémů a nevidím jediný důvod, proč by tohle video mělo být tak krátké, takže půjdeme ještě o misi dál. Tak to by nešlo. Sára je v pořádku, šéfe. Postaral jsem se. Když tady začala pracovat, ještě ani neviděla přes bar. Nikdy jsem dceru neměl, Tome. Pro Luigiho holčičku bych udělal vše. To já taky. My všichni. Přesně tak, šéfe. Pro Luigiho a Sáru cokoliv. Co si to kurva ty parchanti o sobě do prdele myslej? A vlastnoručným rozstřílím prdel na sračky. Chybí mi tam ten Luna Park. Ale kdo nám bude za ní platit, když neochráníme ani vlastní lidi, co se vrací domů z práce? Tak co s tím uděláme? Chci, abyste jim dali ponaučení. Zlomte jim každou kost v těle. Pošlete je na kriplkáru. Rozmlete jim křechty tak, že se na ně vlastní matka bude bát podívat. Víme, kde se zažívají? Přítel u policie říká začít čínské čtvrti. V tom případě zkusíme velkýho bifa. Tome! Zajdi za vinným pro nějakou výbavičku a sejdeme se u bifa. Jo, tak fajn. Nechte ty grázle ležet na ulici. Chci, aby všichni věděli, že v naší čtvrti žádné vzteklé čokly nestrpím. Jak si přejete, šéfe? Na vaše přání, Done, to uděláme, nebojte se. Ty smrdi tady ještě klidně můžou být. Já to obhlídnu. Vy zajděte za bifem a vykopejte. Šťastný lov. A podobně. Tak fajn, zajdi za vinným a sejdeme se v čínský čtvrti. Jasný. Rozmlátíme jim držky. Tak, můžeme se vypravit teda za Vincenzem, který nám určitě dá něco zajímavého, či s čím si bude moc ulehčit tuhle tu prácičku. Auto si pak my si můžeme vzít normálně z garáže. Jdeš si pro nějaký bouchačky? Ne, už něco mám. S Paulím jedeme skrotit nějaký grázly, co nám lezou na území. Nechci to vytahovat, chcát před vlastním prahem. Takže jenom něco, čím jim rozbijeme držky.
sam byl prohrábnout skládek nějakýho chlapa. Prej podepsaný samotným Babem Rootem. Leda hovno, ale držky rozbijou. Ti grázlové nestihnou ani ceknout. To rozhodně. Díky, Vinny. To bude asi stačit. Tak, půjčíme si teda nějaké vozidlo. A já vám to tady asi střihnu, pokud nám Tommy nebude chtít po cestě něco povykládat. A uvidíme se až v čínské čtvrti. Tak, už jsem skoro tady. Myslím, že už jsem na místě určeném naprosto dokonale. A Pauli už tady čeká. Je dost. Jsem prochcanej na kost. Proč by vzmizel do téhle díry, nikdy nepochopil. Nebo bejt je zamilovaný. Ale hovno, nakazil se žlutou zimnicí, jak jsme tenkrát vybrali to šangajský péčko. Podle mě je fajn. To má jak jde o ženskou, tvrdne ti péro a měkne mozek. Pauli jako rychleji si to dává pěkně toho Paulího, fakt že jo. To je fakt super. Bastarde, jak se vede? Čutmau, krasavice, rád tě vidím. Pošli pryč, Biffe. Máme práci. Běž nahoru, prosím. Takže, o co jde? Potřebujeme informaci. Arašašku nám dělá trable. Zkoušeli něco na Luigiho dceru. Grázlu je kolem spousta. Máte ještě něco? Jeden z nich je chytrák, Billy. Má za kámoše upjatýho blbečka a tupou plešku. Jo, tak ty znám. Bivakujou ve starý čerpací stanici o jeden blok dál. Čas od času otočej nějaký zboží. Druhořady kšefty. Proto jsem věděl, že musíme za tebou, Biffe. Druhořady, to je tvoje. Vylezte zadem přes ulici. Určitě je tam najdete. Díky. Zas někdy. Hele, Pauli. Co ty prachy? Lídek, jenom čekám na cápka, co to má dovést. Bude to příští týden, jen vydrž. Nevím, jestli ti věřit, Pauli, ale našli jsme tady každopádně další časáček, tak aspoň něco. No co tam šlo? Ty máš s Biffem nějaký kšefty? Jeden známej sem vozí obleky. Takový fajnový, mexický. Ty táš obleky z Mexika? Ne, blbče, ty jsou otočený ze skládku v centru. Ale ten krejčí je z Mexika. Aspoň původně, teď žije v Holbrooku. A ví o tom Don? Jo, jo, dostane podíl. Ale nech si to pro sebe. Nic jsem neslyšel. Poznáš ty grázy, až je uvidí? Jo. Ale i kdyby ne, stačí prostě najít v čínský čtvrti chlapy, co vypadají úplně jako my. Tamhle je to. A je ta lokace teda taky hodně jiná, nebo nevím, jak to bude vypadat až při té samotné akci, ale... Já tam vlezu a začnu je mlátit. Ty to samý. Žádný střílení. Tohle si určitě vymýšlel dlouho. Ne, ten plán používám často. Myslím, že to musíme vzít pokyn. No i když asi to bude hodně podobné, jak už to teď vidím, taky se tam myslím vlezlo nějak přes plot nebo co. Počkej, tady, jo, to bude asi až někde vevnitř, ta další věc sběratelská. Jo, dá se to vyrážet, jo, tyto věci, aha, pěkně. No, to tak vypadá aspoň. Ano, měla tu nejkrásnější prdelku, co jsem kdy viděl. Hej, hej. Billy, to je ten šmejc noci. Padáme. Tak s ním jsme si to vyřídili hodně rychle teda. S tím jedním, a teď co vy dva kolegové? Tak, ty máš dost. Tak. Ty co? Jo, ty máš nožík a nevypadáš náhodou úplně stejně jako ten, kterého jsem teďka zmlátil? Nevadí. Hlavně se vyhnout a teď už to bude v pohodě. A je to. Tak a rychle pomoct Paulímu, protože ten nemožná nesází. Můžu si vzít nůž? Zkusíme to nožem, to jsem ještě neskoušel. Já bych jej chtěl sprintovat, ale nějak mi to nejde. Vidíš se,
Borci na to kašlou, takže... Aha, my nemáme zbraň? Mám, ne? Už ho mám ready. Já na sever, ty na jich. Já půjdu nahoru, ty tamhle tudy. Ty na se... Jdu na sever, jdu na jich, to znám. Aha, tak to jsem asi měl trošku jindy využít. Nevadí, no. Nic, vemem to rychle tudy. A tady je časáček a náboje. Dobrý. Jo, oni jsou úplně pode mnou. Ten už je pěkně skrhlavený ve země. Tak ten to má za sebou. Ježiš, je tady hodně. Jo. Já bych rád přežil, prosím. A tady se i samo doplňuje zdraví na tuhle obtížnost, vidím. Nezapálil sám sebe, zapálil. Že k hlavnímu zmrdovi se dostaneme přes hromadu zmrdů. Tak pojďme za tím hlavním. To vyšlo. Lékárnička se bude určitě hodit, to si dám. Jo, že tohle se dá sebrat, ale to... Dobrý, do hlavy. Tak, jak říká Pauli, vy jste vytáhli první zbraně. My z vás chtěli jenom zmlátit, jinak byste přežili. Jo, počkej, on je tady. Ježíš, já mám mušku, ale... Já bych mohl mít přezdívku Bullseye, ty vole, ty s tím mojím mířením. Ježiš, já ho fakt netrefím, no konečně. Kde je? Tady zatím? Tady je zase docela tma, bo tady bych možná tu to světlejší nastavení ocenil, ale zase, když jsem pak jezdil po městě, jak to byla hrůza, tak vemem ještě krabičku a jdeme za Billym. Hop. Jo. Ne! Sakra! To bylo na jednu ránu, ty vole, to jsem fakt nečekal. Oh shit. Tak to nevím, kde to mám checkpoint, to si asi hodně ještě zastřílím, než se dostanu až sem. Tak, teď tady tohohle zmetka musím udělat. Hlavně se nenechat... Dobrý, tak tentokrát proti mě neměl šanci vyrazit. Šup, Billy, ahoj. Johnny, tady! Do hajzlu, musíme kautu, Tome! Zmizí! Tak, a teďka, borce, musíme... Jestli je to stejně, tak narvat do stěny. Tuším, že to tak tam bylo v té původní verzi hry, ale tady, kdo ví, jak to bude vyřešené, tahle ta závěrečná situace. Ej, pozor! Dávej pozor, Tome! Silnice jako řeka! Neboj, mám to pod kontrolou. No. Ještě další? No. Není to dobrý. Moc pod kontrolou to teda nemám. Mám takové tušení, že mi za chvilku ujedou tímhle tempem. Onem. Tohle byl poslední.
A že by tohle byla ta ulička, ve které se rozjebou? Nebo taky ne. A plave jim to pěkně to auto. Že by se někdo pochcál strachy takhle rychle? Když se dobře podíváš, uvidíš, jak jim ty chcanky tečou z káry. Ne, já jsem doufal, že zastavíme normálně oslou. Tohle není dobrý, tohle už asi nedojedem. Jsem špatný řidič, no, já vím. Ale oni evidentně taky, protože jsou dost pomalí, takže to snad ještě zvládnu. Pojď, rozjeď to. Už jedeš 40, jo. Pojď, 50, 50, 50. Pojď do zatáčky. Jo, už se rozbili. Ten pitomej šmejc si to zařídil sám. No, tak tohle myslím už nerozchoděj. Oddělej ho, Tome. Ne, ne, počkej. Prosím. Já nechci umřít. Kurva, Tome. Těch bestií ti nemůže být líto. Taková svině tě oddělá, když jí dá šanci. Musíš to zmáčknout. Jsem na suchu. Ale tenhle to má za sebou. Pane Bože, Tome. Už se prober. Copak si nepamatuješ, co chtěli provést sáře? Jo. Jen jsme... Hele. Radši vezmem roha, než se to ukážou chlupaty. Tak máme za sebou další misi s názvem Radši si zvykej a... Tady dneska samozřejmě epizoda končí, dneska jsme se zase podívali do dvou misí, protože jak říkám, chtěl jsem to oddělit fakt na každou, ale když ta mise Sára měla nějakých, já nevím, 10-11 minut, tak to asi fakt nemělo cenu. Teď už nás samozřejmě čekají zajímavější a zajímavější mise. Teď nás čeká mise Kněz, která bude určitě hodně zajímavá a těším se na to, až se na ní společně podíváme, takže pokud chcete a baví vás Mafie u mě, tak rozhodně dejte like a odběr. Pokud máte zájem, mrkněte dolů do popisku, tam dejte odkaz na můj merch a další věci, které by vás mohly zajímat. Můžete zvážit tlačítko připojit se, kterým mě můžete přímo podpořit a já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u příštího videa.